Tento pořad vám přináší společnost Syner a akciová společnost Home Credit, generální partneři hokejového klubu Bílí tygři Liberec. V silvestrovském díle Tygřího ostří nahlédneme do zákulisí tvorby tohoto pořadu. Český hokejový svět pobavila amatérská komentátorka a otevřela možnosti dalším. Vánoce u Pinců se točí kolem Sebastiana a Olivera. Vítám vás u vysílání speciálního silvestrovského vydání našeho magazínu o libereckém hokeji Tygří ostří. Dnes tak trochu nahlédneme pod pokličku natáčení tohoto pořadu. Věřte, že o zajímavé a legrační momenty rozhodně nebyla nouze. Co ta krytka, máš plánuji co? Tohle právě říkám. Tak takhle to vypadá, když natáčím já. Naštěstí ve většině případů ovládá kameru náš kameraman Michal Haller a já tedy mohu zaujmout místo před objektivem. Ale ani zde to nemám úplně jednoduché, jak se můžete přesvědčit v následujících záběrech. V naší rubrice Tajemství tygří klece. Ještě jednou. Do těsné blízkosti bílých tygrů. Hráb navlékl tygří klece. Ještě jednou. Kdo se tady má soustředit? Rolničky. Ještě jednou. Rolničky. Teď jsem si to zkusil a pojedem na ostrov. Tak jste to viděli. Ovšem o zábavu během natáčení se nestarám pouze já, ale také hráči a další respondenti, kteří v našem pořadu vystoupili. Svůj smysl pro humor prokázal i hlavní trenér bílých tygrů Filip Pešán. Dobrý den, pane trenére, já jsem tady nový. Já jsem Pešán. Kadlec, moc mě těší. A já myslím, že nový. Oslabil jich tygrů? No. No nevím, no. Kam byste mě tak postavil? Za dveře, možná. Kustod Emil Šostý má rozhodně herecký talent. Scénku, ve které jsem se vydával za novou tygří posilu, zvládl na výbornou. A v roli zůstal, i když měl následovat můj závěrečný komentář. Díky, děkuji. Jo. No, tak kdyby se náhodou nedařilo, no tak mě to hold za měsíc vrátí, že jo, to se nedá nic dělat. Vedoucí libereckého A-stylu Lucie Jakubcová zase nerada odpovídá na dlouhé otázky. Vy teď řeknete takovou dlouhou větu, já udělám. Smysl pro humor neschází ani tygřím roztleskávačkám. Pořád se usmívá. Asi to největší, co mi dělá problém. Váš oblíbený hráč? Všichni jsou moji oblíbení hráči. Že vyřídíme. Hráči se občas snažili zbavit přítomnosti kamery a volili proto různé způsoby. Michal Bárta na to šel od lesa. Já musím pracovat. Lukáš Derner zase z hurta. Vzpomínáte na birdy, kterého dosáhl útočník Antonín Dušek na první jamce golfového hřiště Y ve třetím dílu Tygřího ostří? Slušný výkon, že? Pojďme se ale podívat, jak to bylo doopravdy. Tam nemůžeš dát, ty. Kamera už pro hráče bílých tygrů dávno není strašákem. Naopak, když se rozsvítí červené světlo, promění se vrozené herce a komiky. Liší se třeba... Tak to bylo dobrý. Naše půjčky vám jdou vstříc, ale vy jste někdy na vážkách. Bojíte se, že když se upíšete, tak možná narazíte. Ale klid, u Home Creditu máte pevnou půdu pod nohama. Když si to rozmyslíte, můžete půjčku do měsíce vrátit. Zcela zdarma a bez udání důvodu.
Půjčit si můžete třeba 50 000 za 999 korun měsíčně. Volejte 800 39 30. Home Credit. Radost nakupovat. Tak který mám začít? Hele, já jsem se to pokusil nějak vysvětlit a jsem se zase. Je to pochopitelný. To je úplně blbě. Cože? Úplně blbě. Já myslím, že jsme pro dnešek jako skončili. A to je celý. OK, úplně všecko. Český hokejový svět pobavila Marie Řezáčová. Jako naprostá amatérka se odvážela k mikrofonu, aby komentovala na TV Tip Sport extraligový duel mezi Zlínem a Brněnskou Kometou. Některé její hlášky pak obletěly celou zemi. Máme šestou minutu prvního poločasu. Keller Bedřich dal gól v 16. minutě 42. třetině se můžou Zlínští radovat z prvního gólu. Je to super, je to úžasné. Ahoj, jmenuji se Marie a úplnou náhodou jsem se dostala ke komentování zápasu Zlín versus Kometa Brno na TV Tip Sport. Možná se vám to nezdálo, ale je to opravdu velká fuška. Komentování hokejového zápasu bez přípravy je obtížné. I když jsem blondýna, vím, že se to hraje na třetiny, ale v tom sledu, jak hráči skáčou na led, jsem se prostě nedokázala zorientovat. Tip Sport zareagoval na překvapivou senzaci nejlépe, jak mohl. Podobnou šanci, jakou dostala Marie Řezáčová, nabízí i dalším začínajícím komentátorům. Každý z nás už někdy nadával na televizního komentátora, co se mu nepovedlo, co spletl, čeho si nevšiml. Na tohle všechno teď zapomeňte a můžete se stát také televizním komentátorem, nejprve ve virtuálním světě a potom ti nejlepší z vás budou moci komentovat živě extraligové utkání na TV Tip Sport. Nelehkou roli komentátora si také hned vyzkoušel moderátor Tygřího Ostří Martin Kadlec. Míru jeho talentu posuďte sami. Balaštík ho vybojoval na Svobodovi a přichází gól. Bedřich Keller, no musím říct, že to opravdu není jednoduché. Tak do toho určitě běžte. Já jsem se v tom sice vykoupala, ale bylo to bez přípravy. Za to jsem pobavila spoustu lidí. Vyzkoušejte si komentování i vy. Co proto musíte udělat, stačí málo. Na www.facebook.com/tipsportnet najdete speciální aplikaci Staň se komentátorem TV Tip Sport. Po určitý čas budete komentovat a po skončení klipu se váš komentář odešle do databáze. Vždy jednou za měsíc vzejde z hlasování nejlepší z vás, který absolvuje krátkou komentátorskou průpravu. Následně po boku profesionálního komentátora bude samostatně komentovat utkání Tip Sport Extraligy. Tak co, jdete do toho? Zkuste se stát hokejovým komentátorem. Teď máte jedinečnou šanci, kterou vám nikdo druhý nenabídne. CZ. Konec roku se u Pinců v posledních letech točí kolem dvojčátek Sebastiana a Olivera. Vánoce hokejového brankáře Marka Pince patří výhradně rodině. Je to prostě o dárkách jenom klukům a jinak je to klasika, prostě máme večeři, řízek, kapra, bramborový salát a odpoledne přijou naši k nám s babičkama a večer už se díváme na pohádky a v 10 jsme tak předspaný, že jdem spát už. No. Pincovi rozhodně nepatří mezi lidi, kteří by trávili vánoční svátky ve stresu. Spíše si tuhle dobu v pohodě užívají. V pohodě, já jsem se tím nenechala nějak pohltit, kluci jsou dopoledne ve školce, takže mám spoustu času si tady ty věci zařídit. Poměrně jednoduchou roli má v této rodině Ježíšek. Jak Sebastian, tak Oliver mají ve svých přáních jasno. Bazén a řetízek. Bazén a řetízek, jo? To je slušný to. Bazén a řetízek. A Oli, co bys chtěl ty? Kytaru. Kytaru, jo? Jo. A hokejku bys chtěl? Hokejku venkou. Velkou, jo? Jo. Ale to by stačí malá, ne? Já jsem levenkou. Ježíšku, já ti budu polízat.
Ježíšku, panáčku, já tě budu kolíbat. Ježíšku, panáčku, já tě budu kolíbat. Tento pořad vám přináší společnost Syner a akciová společnost Home Credit, generální partneři hokejového klubu Bílí tygři Liberec.